jsme tě tlačili kočárem. Potkali jsme takovou starou hodnou cigánku. A když se podívala do kočárku, tak začala mluvit, že budeš mít velký úspěch, dobrý život. Já jsem se vás chtěla zeptat, vy jste Romka, že? Mm-hmm. Nikdo vás tu nedrží, všichni tady máte dluhy, mě to nezajímá. Zbalte se, seberte se a můžete jít. Já mám s tebou podepsanou smlouvu a neser mě, nebo to budu dát na sociálku. Zavolala jsem televizi. A pak budeš takovej bordel, že se zblázníš. Hele, a ten, co šel od tebe, nebyl to náhodou ten, co byl v televizi? Ten jeho barák. Jeho dám mám schovaný v šuplíkách. Jakože moc. Davide, já chci, aby holka a naše děti měly jenom školu. Ne mi táto v kriminálu. Já taky plánuju, že tady odsedu odejdu. Kolik potřebuješ? 3. No nejdeš, jakže ne?